Čau tady lidi, tady je Vanča. Minulý video se mi nepovedlo, tak točím znova. Je to vlog, je to moje první video. A nikdy jsem ještě netočila, jenom jsem to zkoušela na nečisto. Ale teďka to točím doopravdy. A pište mi prostě, co mi k tomu vedlo. Vedlo mi k tomu to, že jsem viděla Goga, Hogiho, Jirko Král a td. Tedy točilo je vlastně na YouTube a jsou slavní. Já nepotřebuji slavná jenom, co aby mě lidi znali a tak. A tohle, kvůli tomu jsem začala točit, že jsem si řekla, když to točilo oni, tak to můžu zkusit taky. Tak jsem to zkoušela a teď si myslím, že možná tam budu mít lajky a dislajky a odběry. A komenty. A můžete mi psát do komentářů, co navrhnu já, takže čus.